Tady na zdraví Matrix a dneska to bude o mý selfie tyči, kterou jsem si koupil. Dneska přijeli jsme tak, nevím kdy, asi v 16 nebo no v 17, tady je. Už je na ní připevněný, mám jiný foťák a ne moje kamera. No, dosahuje celkem velkých rozměrů. Ale není úplně kvalitní a není tam ten jack na to, nebo jack, nevím, jak se tomu říká, ale na to připojení, že to připojíme do toho a tady to stačí jenom zmáčknout a už nás to vyfotí, ale tady to není. Tady to je normálně klasický, tady takhle se to šteluje, jak to chceme mít, prostě takhle spojiblivý, dá se to z toho vyšroubovat. Normálně, počkejte, co zase bude být to. No takhle, vypadá to takhle, tak tomu jsem ještě dostal. Na mobil, tuto, to se tam taky jenom tak přidělá a je to takhle. Že se tu to dá vysouvat, kdybychom měli třeba velký mobil a nevěříte, kolik stává. Já vím, že to není žádná kvalitní, ale stála mě jenom asi 79 korun, teda 80, v Kiku, tam v Adelovce. My jsme tam byli nakoupit nějaký věci, oblečení a takhle. A narazil jsem tam na tutu, tak to stalo teda 80 korun. Jo, a s těma dárkama. Nevyšlo to tak úplně, jak jsem si přál. Ale koupil jsem si teda tu kameru. Stativek, no pak nějaký set k té kameře. Ty outdoorový, já mám outdoorovou na sporty a takhle. Nějaký set je tam přeska nebo ne, takový čáry na břicho. A čelenka. A mini stativek, něco jako tyto, ale má to ještě tady tři ty nohy. No, pak jsem si koupil novou florbalku. Protože já vám ukážu, s čím hraju. To je fakt hrůza. To je fakt hrůza, s čím hraju. To je tuta. To je úplně strašná. Tady, no ale už to je celý potrhaný. A tady to je celý úplně ohnutý. Tady to je úplně strašně ohnutý. No, a teď to můžu zahodit. Tak. No a takže no, novou florbalku, míčky, pak ještě sluchátka, mikrofon a jak se tomu říká? To je jedno, pak vám to stejně všechno ukážu na Vánoce. Od mýho kámoše jsem dostal. Počkejte, musím to jenom najít. Snad mi to nějakam neuklidilo. Protože, no nic, prostě to byla la bomba. La bomba. A možná zítra ji odpalíme s kámošema. Protože kámoš má ještě jednu a přesně nějaký experimenty s ním uděláme. Pokud se mi teda povede najít, což pochybuji. Nevím, tady asi ne. Teď jsem si to tady celý schodil. Pokud mi to ovšem nevzal pod kan, pod gauč. Počkejte. Já tam vidím úplně hovno. Ale ne, nevzal mi to. Ne, není to tam. No nic, prostě to je la bomba. No. A ještě, no a to by bylo všechno k těm dárkům. A jo, ještě jsem mi koupil Davině Potkanovi nějaký pamosky sírový. Tady. Počkejte.
sírový, ale vůbec to nechutná jako sír. A možná s tou uděláme nějaký challenge, že to musíme sníst. Na to klidně ty konci jeden ochutnám. Prostě tak jako nějaká špička nebo spíš hovno. Ano. To chutná. To chutná jako modelina s nějakou plastovou tyčkou, nebo ne, tyčkou, na to dám ty žizně. A už jsem mi dodal to celkem dost, půlka balení je pryč. No, tak to asi bylo. No, a to by bylo asi všechno, takže čau.